Dobrý večer, přáteli. Večer se hraje divadlo. Večer co večer vy přicházíte do hlediště, pak se zvedá opona. My nastupujeme na jeviště, to znamená, že večer co večer Cyrano z Bergeracu svůj širák odhazuje v dálku. Pláž zvolna spouští, jenže halí a tasí. Večer co večer kůň pana Fadinára pojídá slaměný klobouk paní Kláry. Večer co večer dánský princ uvažuje nad lepkou Jorikovou, co nakonec zbude z komika, to je nepěkné pomyšlení. A večer co večer Mariša podává svému muži Vávrovi svou otrávenou kávu. Večer. Výborná. Večer co večer se hraje divadlo. A herectví i divadlo, i dramatické umění se rozrůstá. Vniká do něj technika. Najednou je tady jednoho dne film, jednoho dne rozhlas, pak televize. A my k vám přistupujeme nejen na jevišti, ale i v kině, i z rozhlasu, i ve studiích naší televize. A právě dneska chceme mluvit o herectví televizní. A připravili jsme vám takovou, řekl bych skoro lahůdku, pro divačky i pro diváky. Pro divačky máme tady představitele takových tří mužných, hereckých typů, prostě chlapů, a pro diváky představitelku něžné ženské krásy. Jsou to Eliška Balcerová, Petr Haničinec, Petr Čepek a Radoslav Brzo Bohatý. Dovolte, přátelé, bych vás přivítal a máme se vrátit k té prehistorii, no ono to je pouhých 30 let, ale ten vývoj jde tak rychle dopředu, že 30 let může být prehistorií, tedy k zpočátkům televize. No tak první slovo by měla mít žena, já nepochybuji, že bude mít poslední. To má vždycky. Jenomže tentokrát se to týká roku, kdy vy jste ještě, teď, abych nenarazil, byla nebo nebyla? Já jsem neslyšela, o který rok to šlo? 53. To jsem byla. To už byla, jsem byla, jo? A už jste byla odstavená? Ano, to už jsem byla na houbách. S plným košem už. Plně takhle, já myslím, že to bylo ještě před početím. No, Petr Čepek, ten chodil do obecné, no, nebo základní tenkrát? Nebo do zvláštní? Dobře, já se jenom ptám, já jsem informován. No, Radek Brzo Bohatý, ten konal své první krůčky na AMO. Téměř druhé bych. Druhé, ale ještě se zbatolil. Batolil po AMO. Ano. Tak musíme začít tebou, Petře. Ano, který se batolil na konci toho AMO. Ano, dobatolil se. Dobatolil jsem se už do čtvrtého ročníku. Tenkrát v té době jsme statovali v Národním divadle a tam já si právě pamatuju, jak jsem obdivoval na Národním divadle tvoje herectví jako já, Kandrdas, čili ty bys to mohl všecko tady vlastně říct za nás. Jo. Raději, bylo by to takový elastičtější asi. Ale když si tak vzpomínám, tak tenkrát už se vysílal z jediného studia a to byla Beseda. Tam, kde chodil Jan Neruda tančit, tak tam se přivezly kamery a tam se vysílalo. No a to všechno šlo přímým vysíláním, že jako zkoušky předtím byly, ale přeci co se pak řeklo, šlo ven? Ano. Nezadržitelně. Ano. I katastroficky. Ano. No a to třeba v jednom koutě studia byl jaksi televizní noviny a komentáře, si se tam během dvou minut, kdy byla na televizi cedulka pauza nebo přestávka, tak to odstranili, tam už byla připravená, během toho se dostavila inscenace, no a my jsme přišli a začali jsme hrát inscenaci. Jenže tím, že to bylo na ostro, tak já si vzpomínám, jak tenkrát v té době já měl nějaký knírek, jsem byl mladý, krásný, a měl nalepený. Nalepený knírek a tam bylo 60 stupňů horka. Při nejmenším, někdy i víc, tady už je méně, tady už je 30, protože tady jsou skvělé světla. No. Tak si sundali kabáty, to by bylo krásné. No. Ale v těch 60 stupních najednou se stalo to, že ten knírek se mě takhle cítím, jak se mě odlepuje a teďka 10 minut na ostro v diváci tam, kolik mohlo být tenkrát, já nevím, třeba 300 000 diváků se dívalo, jak se mě ty fousy odlepuje a já celý ten dialog
těch 10 minut hrál takhle. Hračku, ty. To právě v té besedě ve Vladislavce se vysílala živě tedy inscenace Maigreta, detektivky, a Maigreta hrál tenkrát Brouček Šmeral, teda Vladimír Šmeral. Brouček. Já jsem to slovo slyšel poprvé ve spojení se Šmeralem. No, říkal jsem mu Brouček, protože on každému říkal Broučku. Aha, tak jsem mu říkal taky Brouček. Tak jste mu to vracel. Ano. Tak Brouček Šmeral hrál Maigreta, a jak byly ty scény postavené v besedě vedle sebe, tak měl přejít z první do třetí, zatímco se živě vysílala druhá scéna, kde byli gangstři. A Brouček, poněvadž věděl, že musí přijít do té třetí, tak šel, takhle se to šupadil samozřejmě před kamerou a mezi ty gangstry, kteří se tam radili, jak udělají lup, prošel a prostě došel do své kanceláře na scénu. Mně o něco později, to už se vysílalo tady z tohoto studia z Burzy, jsme vysílali živě, to bylo jedno z posledních scénáří živých, Fiorenza, kde já jsem hrál budoucího papeže a mýho bráchu, takového zlotřilce, nedobrého bráchu, hrál Luděk Munzar. Který dobře obsazený. Velmi dobře obsazený. Ano. Byl. A dialog byl v tom, že nehodný bratr přijde tedy jaksi za mnou, budoucím papežem, a měl žádat o peníze. Začal dialog a měl pokračovat velikým monologem Luďka Munzara. A takhle koukám na Luďka, Luděk vytřeštěné oči, zjistil jsem, že neví nic. Byl okamžitě záběr na mě, já taky vytřeštěné oči, pomáž, já co jsem se měl zeptat jeho, pomáž, on mě měl klást ty půdem. Znovu střih na Luďka, Luděk se začal potit, já jsem se začal potit, nikdo nic, ticho, ty vteřiny tekly tam strašlivým způsobem. No a pak jsem říkal, jediná záchrana je, já se tu Luďka zeptám, bratře, nechtěl jsi s náhodou ode mě půjčit peníze, já ti je stejně nedám. Ovšem, v tom si Luděk vzpomněl, tedy, že má něco takového říct, něco z něj vyšlo. Ve strašlivé hrůze, tedy to dořek, byly to strašlivé okamžiky, strašlivé okamžiky. Víš, to je zajímavé, my tady mluvíme o tom, jak technika zasahuje do hereckého procesu a do, jak mění taky herectví, že jo, na různá odvětví, ale ona i tréma herecká se mění technikou. Vznikla zajímavá tréma třeba rozhlasová, mikrofonová, dokud se vysílalo živě. Vznikla tréma kamerová. Větší. Ano, větší. Já vzpomínám, jak v Brně nějaký hlasatel hlásil živě, když to šlo jaksi přímo ven, šachovou hlídku asi dvakrát týdně, kterou vedl muž jménem Jan Amos Pokorný. A on to hlásil každý týden, čiže si byl naprosto jistý suverénně, a jednou nutně asi po půl roce řekl, uslyšíte šachovou hlídku, kterou vede Jan Amos Komenský. A nevěděl, že to se stane, když to víme všichni, když zbreptáme něco, tak to ani nevíme, že jsme to zbreptali. A vyšel ven a tam řvali smíchy, všichni říkají, ty jsi řekl Komenský a šlo to ven. Teď ho volali z budovy a on jim nevěřil. Říkal, to jsou plynové lampy na mě, to, no, na mě nehrajte tyhle ty věci a to. A oni mu říkají, nejen, že jsi řekl Komenský, ale ty to půjdeš za 20 minut odhlašovat a zase řekneš Komenský. A sázeli se, uzavírali sázky, veliký sázky. Tak on potom, když to šel odhlašovat, tak se soustředil, že na plný pecky řekl, vážení posluchači, slyšeli jste šachovou hlídku, kterou vedl Jan Amos Pokorný. Opravuj Komenský. Opravuj Pokorný. Takže to zamotal úplně. Ale ono se vysílalo nejen z různých koutů studia, ale z různých prostorů té Vladislavovy ulice. Tenkrát i z různých třeba chodeb, nebo tak. Zažil to někdo z vás? Ty, Petře. No, já bych se k tomu přihlásil. No. Tenkrát to byla inscenace románu, adaptace románu Branaldova Chléba píseň. A to byla tak velká inscenace, že všechna ta prostředí, která se musela absolvovat během toho večera, se nevešla do ty malé besedy. Tak najednou se jaksi architekt postavil ve druhém poschodí, kde byla zkušebna, tam byly další, prostě tam byl ten šantán třeba, tohle postavený. Dole na dvoře byl kriminál postavený, venku tam na nás zrovna pršelo, když jsme to vysílali večer v 8 hodin. No a to bylo nezapomenutelné, protože to napětí, které v nás bylo, že prostě lidi nás sledujou, jak my přebíháme a jak musíme prostě doběhnout třeba do druhého poschodí a tam být absolutně suverénní.
neudýchaní, přitom tam žádný výtah nebyl, my jsme museli vyběhnout ty dvě poschodí, na prvním poschodí tam stál kostýmer, který mě převlík rychle kabátek, dal mě sáčko slaměný a já jsem vešel normálně, hezky, klidně, no snažil jsem se, já nevím, kdyby to dneska opakovali, jak to asi vypadalo, ale tak si vzpomínám, že lidem se ta inscenace líbila, což bylo štěstí. Ne? A co Čepek? No, já si taky pamatuju historku z živého vysílání, z 62. roku z Ostravy. Ale to selhala technika, tady jsme mluvili o tom, že může selhat paměť a tak, ale to selhala technika, kamera jedna vybouchla nějak, prostě přestala snímat, bylo to na tři kamery a režisér dával pokyn ze studia, aby ty dvě zbývající kamery zastoupily, a oni to pochopili oba a jeli rychle na to místo, ty třetí kamera srazily se, takže nikdo nebyla ani jedna kamera, musel se tam dát titulek. Závada není na vaší přijímačce, nebo na vašem přijímači. No, pak se to opravilo a pak se jelo dál. Pak se jelo dál. Byly to prostě hrdinské, heroické doby. Je fakt, že ty inscenace se tenkrát v podstatě dělaly na koleně. Na koleně. Ale mám takový dojem, že mnohé z nich měly vysokou uměleckou úroveň a stáli bych za to je vidět znovu. Rád bych se na některou podíval. Bylo v nich napětí a bylo v nich takové určité nadšení. Já sám vzpomínám, jsem jednou dělal rozhovor s nějakým spisovatelem u stolu o literatuře, taky o čem jiným se mnou mluvit, s ním mluvit, pardon. Aha, tak jsme si povídali, jak se píše, že jo, a tak jsem mu radil. A najednou, jak to šlo taky živě ven, to bylo živý vysílání, a najednou koukám ty veliký vrata od studia do ponorky, že jo, ta veliká klika, se otáčejí, otvírají. Vešel člověk, já ho neznal. Klek si na zem a lezel k nám po čtyřech. Já nevěděl, co se děje. A ten autor měl takový výraz, jako no, když bude nejhůř, tak ho vemu židlí. Takový výhružný, bojovný, ano. A on věděl, že záběr je od stolu nahoru, tak dolez pod stůl a pod stolem mi dal do ruky lísteček, kde režisér mě psal zrychlit. Ale krása té doby nebo těchto dobrodružství byla v tom, že tenkrát to byla parta, kdy všichni si byli vědomi těch, jednak té technické vymoženosti televize, ale taky těch technických nedostatků a začátku pomáhali si. Kostýmerka, zvukař, technický personál, všecko to táhlo za jeden provaz, tím neříkám, že dneska ne, ale byly to průkopnické doby. To je dobře, že jsi na tyto průkopníky vzpomněl a vlastně jsme jim moc všichni zavázali. Ano, ano. Díky jim jsme tenkrát mohli dělat v určitém, bych řekl, v určité jistotě aspoň. No a kdy vy jste se poprvé, teď obrátíme list, dávajte pozor, teď obrátíme to pamětnické album jinam a dáme konečně slovo té, která se zatím nemohla zúčastnit. Ale mohla jsem se zúčastnit, jenomže se mi to vaše povídání, pánové, hezky poslouchá. Že jo, no jo, my jsme nadaný. Já jsem sice nezažila ony doby, kdy se živě vysílalo, ale nedávno jsem měla možnost se zúčastnit jednoho pořadu, který se dodnes, nebo tedy dneska vysílá živě, a to je pořad Šest stran do klobou. Ano, viděl jsem. Ano. A tam jsme se večer sešli s kolegy, Radek taky byl přítomen, seděli jsme v Respiriu a povídalo se o všem možném. A taky se vzpomnělo na doby, kdy se vysílalo živě a tehdy kolega Vladimír Brabec řekl, já už si nedovedu představit, že jsme se večer sešli, že se to spustilo a že jsme tu inscenaci nervově vydrželi, že dneska už bych na to nervy neměl. Ale taky vzpomínal na to, že tehdy v té napjaté atmosféře nebo v těch nervech vznikalo spousty humorných historek, které byly naprosto neopakovatelné a které nikdo nikdy nevymyslí. Ačkoliv pravda je, že je-li člověk hlavním aktérem takové historky, na kterou se potom vzpomíná s humorem, tak mu není nejlíp po těle. Já si vzpomínám na takovou historku, která sice nebyla živě vysílaná, ale natáčeli jsme televizní film v Hlubocké oboře, historický film Břetislav a Jitka, kde já jsem měla scénu, kdy ujíždím Břetislavovi na koni. Kůň byl vybrán, plavák, dovedli ho ráno na natáčení, ale byl to kůň chovný a člověk, který s ním přišel, tak ho přivedl, jako tedy koně, kterého režisér vybral, a řekl, pozor, toho koně nikdy nikdo nejezdil. Mm-hmm. Byl vybrán jenom jako pro obraz, pro barvu. Nicméně ho začali sedlat, připravovali to dámské sedlo, takové to, co na něm člověk visí na boku koně a jede nezávisle na koni, nemůže ho nějak ovládat. Připravili to pro mě, já jsem
na toho koně sedla, nebo mě vlastně na něj vysadili. No, proto. Zaklesla jsem se do dámského sedla, připravili jsme se s Hubertem, tak se kuň jmenoval, na záběr. Klapla klapka, která pro nezasvěcené uši znamená jako, vypadá jako výstřel z pistole. Kuň to tak samozřejmě pochopil, jako na startu vystřelil, no a teď to lítalo gotický šat, závoje na hlavě a kuň se rozhodl, že mě ze sebe schodí. Jeli jsme několik kilometrů, já byla vyděšená, držela jsem se ho za uši, za hřívu, prosila jsem se, aby zastavil. On si potom dal říct, zastavil Hubert. Když potom přiběhli vyděšení členové štábu, sundali mě z koně, tak prý jsem se obrátila a zeptala jsem se, je to tam? Jo. A bylo to natočený, jo? Tedy... Bylo. Bylo, tak to je hlavně. Dokonce jsem slyšel, že prý se tomu koni cestou vykala a že jste mu říkala Huberte, Uberte. Se říká, já nevím. No. No tak vyprávěli jsme různé, jak si by řekl, různé historky. Máš ty nějakou takovou hrůzičku při natáčení živém, nebo... Zase živý vysílání. Ano, ano. Začátek inscenace. Mezi mnou a kamerou je stěna z průhledného tylu. Mm-hmm. Mám si zapalovat cigaretu, tím se rozsvící celý scéna. Studio a scéna. Já čekám, až skončí na monitoru. Vidím monitor, koukám, titulky, mám si zapalovat. Začnu si tu cigaretu zapalovat. V tu chvíli z boku přistoupil požárník, tu cigaretu zapálenou mě vzal, zavrtěl nad hlavou, neexistuje, tady se nekouří, a zas po špičkách odešel. To šlo ven. A bylo to tak. Bylo to tak. I s požárníkem. I s požárníkem, který samozřejmě konal svou povinnost. Ano, samozřejmě. No, takže jsme vzpomněli různých historek. Petr? No, já bych taky měl takový různý historky z natáčení televize a ze studia, ale já budu vyprávět jednu, která se mi stala v divadle, ne jako herci, ale jako diváku. To bývá často, to bývá. Ano, ale tato byla taková, to jsem se vypadl na vás. Na mě? Ano. Tak jaká hrůza, moment. To se mají dva muži někde, jo. Jo, seděl jsem v sále, pamatujete si na to? No. Probíhá tam dialog a Pavel Bobek hledá v sále Newtona. Ano, tam mluvíme o Newtonovi. Ano. A vy mu říkáte tady, žádný Newton není a teď se mě tam uviděl. A řekl jsem, tady sedí jedině Petr Čepek. To není žádný Newton. To není žádný Newton, ano. No a teď ty všichni lidi se ohromně bavili, že jo, teď na mě koukali, já se snažil v tom křesle zmizet, protože to je strašný, ale zároveň pěkný. No tak je to já, to je taková moje slabůstka, že obyčejně s veřejním známe v hledišti, oni se sice bojí, ale pak mě za to posílají láhve. Vy jste to už víckrát nedělal. Ne. Poslal sláhe? No právě to tak, jako jsem myslel. Tak to naprav. No, on to napraví, jak ho znám, tak je to napraví. No, ale dostaneme se od těchto historik k vlastnímu tématu a to je, já jsem říkal na začátku, že to bude o televizním herectví. Vy jste zkušení tady televizní herci i divadelní herci samozřejmě. Co myslíte, je rozdíl mezi herectvím divadelním a televizním? No, já si myslím, že herectví může být jenom jedno. Nebo dvojí, dobré a špatné. To samozřejmě, dobré nebo špatné. Ale je v podstatě jenom jedno. Říkám, nebo mluví se o herectví filmovém, rozhlasovém, televizním, ale to je jenom nianc. Ale ta podstata je jenom jedna a je stejná. Ano, podstata je stejná. Vystavění role, všecko, ale asi v té technice bude trošku rozdíl. Mně je někdy líto, když vynikající herec, který poprvé třeba nebo potom vystoupí v televizi, a teďka ten divadelní projev je tam cítit a přitom si zmarní tu televizní roli tím, že prostě je příliš zdivadelněná. Ale to se dá všecko v praxi velice rychle zvládnout. A odstranit. A odstranit a komplexy tím okamžikem taky. Dá se to zvládnout, jako plavání. Teorie sice na to je, ale musí tě jednou hodit do studené vody. Ano. Aby si to zkusil v praxi, tak jednou se takový novic školák octne před kamerami a musí si to zkusit. To asi nejde naučit. A nebo novicka. Nebo novicka. Můžu mluvit ano, z vlastní zkušenosti. Že jsem se taky poprvé octla v televizním studiu na Kavčích horách. Čerstvě vystudovaná, plná teorie. Všecko jste viděla. A byla jsem naprosto zděšená, protože mě všecko vyvádělo z míry. Kamery, 3, 4 kolem mě, plující reflektory,
pohyb členů štábu za kamerami. Mikrofony. Všechno mě vyvádělo z míry. Já si vzpomínám, že jsem chodila hodinu před začátkem natáčení inscenace do studia a tam jsem si krok po kroku všechno opakovala, abych potom se mý bála. Ale měla jsem štěstí, že jsem měla vedle sebe režiséry, kteří mi řekli, co je dobré, co je špatné, jak používat mimiky, kde trošku ubrat, kde trošku přidat. Byli takovým zrcadlem, které mi nastavili a to je moc dobře. To bych přála všem mladým začínajícím hercům, aby takové režiséry vedle sebe měli, protože to jim nikdo jiný nemůže říct, než přímo na place, ano, při natáčení, toto si zapamatuj a toto zapomeň. A myslím, že mladým hercům se s nás akceptuje to televizní, civilnější herectví, protože jim je blížší tomu modernímu projevu. A potom, když přijdou do divadla a mají hrát pro druhou galerii, aby se ten projev dostal až k divákovi tam, zvolit větší gesto, výraznější mimiku, tak pak jsou zase v koncích a zase začínají znova a učí se prvním krůčkům na jevišti. Jak řekl Petr tady, že se to musí a dá zvládnout. Ovšem jsou tady divadla, která galerii nemají, kde se to... No, to je třeba u nás. Ano. V Černohorním klubu, kde vlastně ten divák je tak blízko tomu herci, že to je vlastně, jakoby jsme hráli na kameru. Ano. Opravdu i v té šesté řadě, proč to víc řad nemá, že jo? Tak tam je to pořád ještě ten pocit, že ta kamera tam je. Ale tam prej jednou ulítla při zločinu a trestu Bramborová placka do hlediště a padla do klína mistru Kodetovi, tedy tatínkovi Jiřího Kodeta. Sochaři Kodetovi do klína Bramborová placka, on ji takhle vzal a s odporem prej hodil na jeviště a řekl avantgarda. Takže to je taky nebezpečný malé divadlo. No, tam je to přece jako trochu složitější, si myslím. Ve studiu člověk musí vnímat kromě svých partnerů taky kamery. A těch kamer je samozřejmě víc, tu dvě, tu tři, tu pět. Takže partnerem je nejenom partner, ale partnerem, ano, je i ta kamera. A musíme cítit všechny, která je za mnou, která je nalevo, která je napravo. S tím samozřejmě souvisí to, že já musím dojít přesně téměř na milimetr tam, kde mám určeno. Což na divadle není. Na divadle tam je, uhnu se metr, nic se nestane, že jo. Tady, když se uhnu o 10 cm... No, když je tam partner, tak se stane. No, tak to... A, tak uhne se samozřejmě, ale ta kamera se neuhne. A když dojdu špatně, tak je taková šance, že mě najednou roste z hlavy strom, palma. Nebo parohy. Paroj, cokoliv, všechno tam může růst. Takže je potřeba mít takový periferní vidění. Mm-hmm. Vidět za roh. Přesně to samé, jak Tonda Panenka na Bohemce, mívá blahé paměti. Už je u sportu spěrač. Ano, už jsem tam. Díváš se doleva, ale přesně nahrál na pravé křídlo, ano, na milimetr přesně. Je to periferní vidění, vidět za roh prostě. Mít to celý všechno. Vnímat tak. Nejen tedy toho spoluhráče, ale i diváky. Ano, ano, protože v divadle je velice důležitý partner divák, kdy vedle ano, partnera nejvyšší vlastně, člověk hraje ano, ještě s divákem. No, spolu vytváří přímo to představení divák. Když to v televizi má člověk jako partnera, jednoho z partnerů oko kamery a s tím těžko lze navázat komunikovat. To je kontakt. Ano, to proto my taky říkáme, základ herectví nebo kontaktu je prostě pro nás divadlo, ten kontakt s divákem. Vždycky, ano. Vždycky, v každém rozhovoru s hercem se toto objeví. Dočte člověk, že ano, základem je divadlo. No třeba Vladimír Menší, to je typický herec, který vlastně divadlo dělá, ale potřebuje si ho vytvářet. On přijde do televize a než se začne točit, tak on povídá anekdoty, historky, toto jede, že celý štáb kolem něj řve smíchy a on potom hraje pro to studené oko kamery, ale tím periferním panenkovským viděním vidí, tamhle se směje ten, tamhle se dusí smíchy ten, jede to na plný pecky, vlastně divadlo. On si udělá své hlediště. Já samozřejmě to neumím jako Vláďa Menšík, ale vím, že potřebuju v okamžiku, když točím, někoho, kdo mě sleduje, kdo mě vnímá. Ty oči strašně, třeba jenom jedno oko, ano, ale to oko potřebuju. Ano. No, televizní natáčení to je souhra mnoha složek a každá ta profese chce mít na to svůj čas. A když se to někdy schumelí dohromady, tak se hledá.
Dají střihy, kamery se připravují, architekti tam staví scénu, doplňují židli, je tam strašný hluk a pak se řekne a jedeme. A mrzí mě, že někdy herec nemá ten potřebný čas na to soustředění a na svou práci. Ano, já jsem si všiml, že na všechno je dost času, že když se opravuje kamera nebo se spravuje něco, tak na to je čas. Ale běda, kdyby herec řekl moment, já si nemůžu vzpomenout. Ano. Tak to neexistuje. A pak se to dá dohromady z toho jeden celek, režisér se na to podívá, a jsou režiséři, kterým vadí třeba jenom stíh mikrofonu někde za hercem, ale jsou zase režiséři, kteří velice správně ocení ten herecký výkon a řeknou si, já to přehlídnu, lidi to přehlídnou. A já myslím, že je to správně. Že podstata je v tom, co se děje před kamerou herecky, a ne, jestli se někde hne stín nebo je něco zvlněného. Jedna z těch příjemnějších stránek v televizní práci je taky ta, že se točí ve větších celcích, ve větších sekvencích. A herec má možnost rozehrát svoji roli na větším úseku, na větší ploše, což je příjemné svobodně se pohybovat třeba po ateliéru v různých prostředích, protože ho snímá několik kamer a je svobodnější ve svém jednání. Ano, je to přesně tak. Vzpomínám si na inscenaci, kterou jsem dělal s Jiřím Svobodou, Pueblo. To byla 20-minutová sekvence soudu. Tam bylo poměrně dost velké množství herců, 5 kamer. 20 minut v jednom kuse. Mělo to obrovskou nádhernou atmosféru, nádherně jsme se cítili. Jenom když se blížil ten konec toho, ty sekvence, tak všichni jsme byli takový dost nervózní, aby tam náhodou někdo něco nebreptnul, nezapomněl, aby to nemuselo znovu opakovat. Říkáš tady slovo zabreptnul, zbreptnul, brept. To je slavné slovo, že, které nás všechny straší a pronásleduje. A nejhorší je to právě v televizi a hlavně třeba při sportovních přenosech, které jdou přímo, protože tam chápu, že v té rychlosti se stane leccos. Já jsem slyšel krásný brept, kdy hlasatel řekl, baník otrava, opavuj baník oprava. Já jsem to zbreptal já. Baník oprava. Tak jak to bylo doopravdy? Teď už no, to neřekne. Ne, ještě jednou pomalu pro Petra. On řekl, baník otrava, opavuj baník oprava. Ano. Krásně. To je troj, no vidíš, trojtej sachr. Nebo jak se tomu říká, axopauza. No brepty jsou různý, zažil jsi jistě, všichni jsme zažili. Breptů spousta, ale stala se mi taková trochu jiná historka. Točili jsme s Pepikem Abrahamem jednu scénu, jsme byli v kavárně a mírně jsme se opíjeli. Tedy v roli. V roli, samozřejmě. Čajem. Čajem jsme se opíjeli. Měli jsme být opití čím dál víc. A Pepa si schovával až na ostrou klapku jedno takové slovičko, které zašumloval, tak aby to jako dodal, byla to taková číslovka, asi 35, jako říkal 35, já to neumím, jak to on říkal kouzelně teda. Jelo se na ostro, Pepa jako došel k tomu, řekl tu číslovku, těch 35, já pomáhl jsem smíše, tak jsem se začal smát, stop, jelo se znovu. Začalo se, došlo se k ty 35, samozřejmě já jsem to znovu nevydržel, znovu jsem se začal smát, jelo se po třetí, to už nevydržel Pepa, začal se smát předem. No pak jsme se takhle různě smáli, pak jsme se 3 věty předtím smáli, pak od začátku jsme se smáli, pak začal křičet i tak dobrotivý člověk a hodný, jako je Franta Filip, režisér, řval na nás. To jsme se smáli ještě víc, samozřejmě to se skoro nedalo natočit, bylo tam asi 20 klapek. Až potom, poněvadž Pepa museli na představení, tak jsme to horko, těžko nějak prostě jako dali dohromady. Ale ještě jednu takovou scénku, která se mi stala. Vracím se na starý kolena opět na živé vysílání. Prostě je to takový... dělám takového moderátora na plesu Československé televize. Byl to poslední vstup. Měl jsem se rozloučit s diváky, jako takový sermon hezký, malej, krásný. A ukončil to, že vystoupí orchestr Ladislava Štajdla. A poněvadž to bylo v rámci udělení cen o televizní rolničku, tak jsem říkal, vystoupí orchestr Ladislava Štajdla a s ním čerstvý nositel televizní ceny o televizní rolničku, Karel Gott. Jelo se na ostro, jak jinak, když se vysílá živě. Řekl jsem celý ten sermon, byl jsem šťastný, že ho mám za sebou, že už konečně tam mám jenom poslední větu.
A najednou těsně předtím jsem cítil, že něco v té paměti tam prasklo, že ten počítač někde vypadnul a řekl jsem. Vystoupí orchestr Ladislava Štajdla a s ním čerstvý Karel Gott. Horší by bylo, kdyby jsi řekl před mým vystoupením. Tam by si se strapnil teprve tímhletím breptem. No, já myslím, že jsme tady shrnuli všecko, co se týká televizní práce, televizních úskalí i televizní výhod. A teď bychom měli říct, tedy vy, respektive za sebe, co se vám na tom televizním herectví líbí? No, já děkuji televizi za to, že jsem mohl už vlastně ve studentských dobách ještě na AMU se už zúčastňovat té herecké práce a najednou být vedle takových těch do té doby mých idolů a takových jako velkých mistrů herectví, učit se od nich, hrát s ním a to se v divadle v angažmá pak už nejde, že jo. A je to taky díky tomu, že profesor Nedbal, který nás učil, nám tohle povoloval. Byli profesoři, kteří to nechtěli, takovou jako mimoškolní činnost žákům povolovat. On byl pro a říkal, že v té praxi se nejvíc naučíme, že to je prostě velká škola. Herec nebo herečka je do divadla obsazován, aby zastupoval určitý typ. Tomu mnohdy bohužel zůstane až do smrti přišito. Některýmu ano. Až po smrti. Já znám někoho, že už nežijou a hrajou. Já hrál pořád poručíky, generála mě ještě nedali. Nedali? Ne. Já jsem zase v divadle ještě nezahrála milovnici. Ale na druhé straně televize mě obohatila o širokou škálu rolí, které jsem si v divadle bohužel nezahrála a dala mi příležitost je zahrát, takže za to děkuji zase televizi já. A na té konkrétní práci v televizi mě velice vždycky zajímá a baví, i když je to někdy tristní sledovat takzvaný trestný natáčení neboli kontrolní projekce neboli kopr, jak kopr my říkáme. Říká, a to je promítání natočené sekvence těsně po natáčení, mnohdy je to ještě nehotový tvar, polotvar, kdy nejsou hotový kostýmy, hotová světla a my se jako herci jdeme podívat, nebo je nám předváděno režisérem, kde jsme udělali chybu. A to je někdy opravdu za trest sledovat takovou sekvenci, protože vlastně vidíme jenom ty chyby a jsme káráni a tady je chyba to naprav. Takže to je na té televizní práci příjemné, protože si člověk hned může skorigovat, kde udělal chybu. I když je to mnohdy nepříjemné sledovat. Ano, ten kopr je, myslím, že to i urychluje práci, že ten režisér může říct ano. Tady a když se člověk vidí, tak to líp chápe, že jo. Ale myslím, že by si neměl tak zase moc věřit, že se má věřit tomu režisérovi hodně i v té televizi při tom kopru. To je důležitější. Já to řeknu krátce, jo. No. Pro mě televize to je vynikající vyplnění herecké činnosti. Ano. Jo, stačí, že jo. Stačí, ano. Co dodávat. No a teď je tady ještě taková další stránka té televizní práce herecké a to je popularita. Co k tomu? To je zvláštní kapitola. Ano, velice v životě zvláštní. Každého herce. S tou musí každý nakládat podle svého, jak uzná za vhodné. A já k té otázce můžu jenom říct takovou historku. Když se skončilo vysílání seriálu Nemocnice na kraji města, tak já jsem hrála v inscenaci zápornou postavu, vražetkyni. A po odvysílání této inscenace mě přicházely dopisy od diváků. Paní doktorko, co jste nám to udělala, to jste nám neměla dělat. Ano, to je jako když Mildovi Kopeckým ukazují chromý koleno. V domnění, že jako doktor Strosmajer by jim mohl pomoci. No já si myslím, že stran té popularity má asi největší, bych řekl. No tak vy jste všichni takový ty typy. Ne, to je v pořádku. Já taky třeba, já hrál ženě za pultem Karla a mě si taky to stotožňovali s Karlem. Ale chlapi mě nenáviděli za to, protože říkali, tak takovýhle volatý ženský chtějí mít doma. A ty, Radku? Mě si léta lidi stotožňovali, já třeba s Martinem Ídnem, později s F.L. Věkem. S F.L. Věkem dokonce. Ovšem, popularita je nesmírně ošidná věc. Stala se mi taková věc. Byl jsem na léčení v Karlových Varech, chodím po promenádě, piju tu hořkou, strašlivou vodu na zdravíčko. A proti mně jde takový hlouček mladých, krásných dívek, 15, 16 letých. Slyším, holky, brzo bohatý, tak člověk se nejde jako kohout, že jako na tebe. Jedna se
odlepí, jde přímo ke mně, kouká na mě takhle do očí, takový ty krásný mladý oči. Pak odejde k těm holkám a holky, ten je starý. Ano, ale totiž ta popularita ošidná je v tom, ta televizní, myslím, že když vás, když nás lidi znají z divadla nebo z filmu, tak nás znají z odstupu. Jsme někde, jsme na jevišti nebo jsme na plátně. Ale v televizi jsme u nich doma, čili oni si nás totožňují daleko, bych řekl, naléhavěji, reálněji nebo silněji s těma postavama. Tudíž my jsme ten, kdo jsme byli včera večer. To, že jsme pozítří večer někdo jiný, jednou tedy ušlechtilá bytost a podruhé vražetkyně, tak oni neocení jako herecký výkon. Oni to cítí jako zradu, že vy, paní doktorko, jste někoho byla schopna zabít. Prosím vás, co odpovídáte na takovýhle dopisy? Na ty dopisy nelze odpovědět, nemají podpis. To je pravda, to je ano, to je nejlepší. No, já si myslím, že tomu je nutno taky čelit takovým určitým klidem a důvěrou, že přece jenom ti nejlepší diváci to chápou a oceňují, a čelit tomuto druhu popularity opravdu vnitřním klidem a takovým jako rozumným odstupem. No, já myslím, že jsme tady shrnuli všecko, co jsme si mohli na to téma říct. Já myslím, že by to ještě někdo měl třeba doplnit nebo uzavřít, nebo Petr vypadá, že chce uzavírat. Ne, ale já si myslím takhle, herci v televizi to mají těžké, nebo máme to těžké, z jednoho důvodu, že divák, který chce se podívat do divadla, musí si napřed koupit lístek. Ano. Na určitý termín nebo do kina. Pak musí, já nevím, sehnat si hlídání pro děti, pak odejde, oblíkne se, musí ven, že musí za tím zážitkem nějak putovat. Když to v té televizi má toho člověka, tedy nás, doma, otočením knoflíku se na to může dívat. Já sám vím, že často se dívám na televizi, do toho mi zvoní telefon. Tak jdu k telefonu, pak přiřekl, co se stalo. Manželka mi odpoví, nic, to je... No, jako nikdy. To soustředění prostě u té televize není. Já vzpomínám si na jednu historku, ta je z počátku televize, že jedna babička se dívala na televizi tak, že nevěřila, že ten člověk, když ona ho vidí, takže taky nevidí on jí, ten hlasatel, ten, kdo se na ní z té televize dívá. A vždycky si na to vysílání oblíkla pěkně, jako do divadla. Brož si vzala a slušně se chovala před ní, před tu televizí. A byl to pro ně takový zážitek. A to já bych přál nám hercům, aby ta televize byla pro ty diváky větší zážitek v tomhle duchu. Ano, aby se aspoň oblékli a aspoň v klidu přijeli. Přátelé, vám děkuji. Soustředěně poslouchat. Soustředěně, ano. Aby neotvírali tu okno, tu láhev podle toho, co... A nevraceli se a netušili, o co jde dál. Přátelé, já vám děkuji za tohle posezení, za to popovídání a přeju vám všem, jakož i sobě, další dobrou práci na divadle, ve filmu, v televizi a všude. Děkuji vám. I vám, vážení diváci, děkuji za toto posezení a popovídání. A těším se na všechna příští setkání v divadle. Ano, divadlo se hraje večer co večer. Večer co večer Hamlet medituje nad lebkou. Večer co večer kůň pana Farinára pojídá slaměný klobouk. Večer co večer mlynář Vávra dopí svou kávu vylepšenou otrušíkem.